Dobrý den, scháníte cenově dostupný byt? Něco tu pro vás mám. Vítejte v Úpici. V Úpici najdete veškerou občanskou vybavenost, téměř přes ulici je supermarket Penny a autobusová zastávka. Zatoužíte-li po větších obchodních centrech, koupališti či kultuře, 15 km vzdálený Trutnov nabídne i mnoho dalšího. Z Trutnova už se na sjezdovky dostanete jednoduše i do Mladých Buků a Pece pod Sněžkou. Vydáte-li se na druhou stranu, Náchodsko a Broumovsko vám nabídne spoustu dalších turistických zajímavostí. Byt se nachází ve čtvrtém nadzemním patře, disponuje rozlohou 52 metrů čtverečních, k tomu balkon a sklepní kóje. Co myslíte? Někdo vidí menší rekonstrukci, někdo rovnou k nastěhování, někdo investiční příležitost. Za mě jsou všechny možnosti správně. Pokud se vám to líbilo, tak mi zavolejte a vidíme se na prohlídce.